Tohle je ten nejděsivější chirurg na TikToku. Před pár dny na mě vyskočil video zaměřující se právě na tyhle operace obličeje. Pojďme se na to podívat, o co vlastně jde, jak vypadají a můžete se na to udělat názor sami, potom si to rozebereme trochu dopodrobna. Takhle vypadal obličej muže před operací, kterému je něco přes 50, nějakých 58, 59 pokud se nepletu. A takhle vypadal jeho obličej předtím a takhle vypadá jeho obličej 7 dní po operaci. Děsivý, říkáte si? Rozhodně nekončíme. Takhle vypadala žena před. Takhle vypadá žena po. Vypadá to velmi zvláštně a šíleně, děsivě. A vy si možná můžete říct, jo, tohle jste přece jenom 7 dní po operaci a ten obličej ještě není tolik zahojený. Ale vážně byste chtěli, jakoby, aby ten chirurgický zákrok vypadal takhle, nebo aby ten výsledek vypadal takovýmhle způsobem. Řekl bych, že spousta lidí ne. Je tady možná někdo, kdo si řekne, že to je v pohodě. Pro mě je to naprosto děsivá záležitost. Ten člověk mimochodem na svém TikTok profilu má poměrně dost velký zhlédnutí a ty videa prostě popují z nějakého určitého důvodu, protože prostě jo, vypadá to šíleně prostě. A mimochodem to je právě tvůrce jménem TUV, který většinou rozebírá nějaký temný témata na internetu, tak udělal takovou investigativní novinařinu a trochu se podíval na zoubek tohle z toho chirurga, nebo respektive tohle z toho trendu, který se na TikToku momentálně objevuje. Já tohle video dělám ať už jenom na základě toho, abych rozšířil jeho myšlenku, rozšířil jeho informace, dal vám vědět o tom, že tahle tvůrce existuje, ale taky to předal i českým divákům, kteří většinou jako třeba anglicky ani neumí, nebo nevyskočí na ně třeba tady tohle z toho video, že jo. Mimochodem se k tomu vyjadřoval i tady poměrně úspěšný TikTokový tvůrce, který je taky chirurg, ale prostě má úspěšný TikTokový kanál, kde odpovídá asi na nějaké jako chirurgické otázky, dělá ten content okolo toho a tak dále. A prostě dělá si tam asi reklamu na svoji chirurgickou kliniku, pokud je to soukromník, že jo, nevím, neznám ho pořádně, ale vyjádřil se k tomu tak, že prostě samozřejmě nechce nikoho jako hejtit, nechce nikoho hrotit, ale chtěl tím ukázat na to, ať se lidi jako zamyslí nad tím, nebo možná naopak chtěl jako jim ukázat, že se možná rozhodli špatně, ale tím nechtěl nějak jako ublížit těm lidem na základě toho, že by je urážel v tom zhledu nebo že by je nějak ponižoval. Takže očividně i tady nějaký další člověk, který žije očividně v Americe a je to nějaký chirurg, tak se k tomu vyjádřil, tady to on to vlastně ten jeho TikTok. Jasně, že prostě mluví o tom právě, že to je úžasná, krásná žena, předtím i potom, ale přímo jakože ta otázka proč? Proč by to vůbec někdo si jako zaplatil? Proč by někdo to dělal? Nevím, jestli to čtu správně, nebo jestli je to TUV prostě. Tak tenhle tvůrce prostě tady mluvili o tom, že někteří ti diváci, kteří viděli to video, protože to viděli stovky tisíc, miliony lidí, tak někteří ti diváci, kteří viděli to video, tak si třeba chtějí udělat tu operaci, nebo jim to přijde fajn, přijde jim to skvělý, vypadá to prostě pro ně dobře. A když nevidí ten názor té široké veřejnosti, tak jim to prostě přijde OK. I když tady se řeknou, OK, lidi na internetu prostě hejtí, milou hlouposti, a najednou potom i lidi v okolí potom se řeknou jako, že OK, tohle to vypadá fakt zvláštně, jako možná to může zajít i do nějaké jako šikany i prostě u těch dospělých lidí, jo. Což samozřejmě nikdo nechce a říkám jako co by kdyby, je možný, že lidi v nějakém jako věku už si uvědomujou, co dělají a mají nějakou zodpovědnost na základě svých jako rozhodnutí a toho, co říkají. Takže je možný, že třeba by se nic jako hroznýho nestalo a jen by to s nima probrali, jo. Ale je tam takový aspekt, že i když tady vidí nějaký názor jako široký veřejnosti, přijde jim to v pohodě, udělají si to, tak toho můžou zpětně litovat. A když se to prostě pokazí, tak to může mít za následek fakt jako silný psychický problém do budoucna. Ale je taky možný, že tyhle lidi, kteří tady odpovídají, tak jako ani se nekoukají, co na to říkají lidi. Jenom prostě se jim to v ten daný moment líbí a už se dostanu nějakého koloběhu, který nejde zvrátit. Tady mimochodem máme TikTokový profil doktora Kima. Jo, jak vidíte, tak už má 167 tisíc sledujících. Pojďme se podívat, jak vypadá jako je obličej 43 leté ženy předtím a potom. Before. A jako tady to za mě třeba nevypadá jako zas tak hrozně. Jo, a tady to píšu, že tady to je jediný jako v pohodě obličej. Tady tohle to vypadá předtím, takhle vypadá potom. Není to šílený? Tady tohle mi přijde jako hodně šílený. A je možné, že tady tohle prostě už je po několika jako po delší době než těch 7 dní, jo? Já nechci říct opět jako taky, ani jak to říkali tiktokeři a tady ten tvůrci, nechci tím říct, že vypadá nějak jako hnusně. Hrozně bych tohle nechtěl říct, abych je jako nějak neurazil, nebo takhle, kdyby náhodou se tohle video k ním dostalo, že jo? Samozřejmě ty odpovědi, jak jsem tady ukazoval jenom nějakou ukázku, tak jsou většinou od starších žen, kterým to prostě očividně přijde OK. Jinak ten týpek, který jste viděl úplně na začátku, a tak jako na Twitteru tohle to má 28,5 milionů zhlédnutí, přímo tady to video, a tady o tom píše Bloom, že Dr. Kim is going to jail. Dr. Kim půjde do vězení za tohle. Což jako chápu, někdo zrovna na Twitteru má k tomu takovou připomínku. Každopádně, ale pojďme se podívat dál, co tady jako TUV
vyřešil Nadála. Viděl, že mimochodem tohle to není, ten doktor Kim není jediný profil, který se na TikToku objevuje, který vypadá takhle. Jo, takže to prostě očividně nějaká kampaň, jak nalákat ty klienty, jako co udělat, aby se dostalo k co nejvíce lidem. Nebo to jsou různí lidi, kteří ale pracují pro stejnou kliniku a jenom si takhle tvoří svoje vlastní portfolio, nebo jak to říct, svoje vlastní jako práce tam ukazují a je to docela šílený. Tady mimochodem ukazuje vlastně výtažek a tam mluví o tom, že ten chirurg má více jak 30 let zkušeností a dělá toho prostě strašnou raketu, jakože nesmyslnou raketu, takový nesmyslný množství, když si pak říkáte, jako jestli vůbec, a jestli to vůbec legální, protože většinou jako chirurgové se měřují jako na určitou část nebo minimálně na poměrně malý množství jako toho, co zvládnou. Takže to vypadá, že to je až překvalifikovaný člověk. Mimochodem všiml si, že tuhle fotku, kterou tady měl, kterou má tady na TikToku, tak nikdy nenašel. Zkušel tak nějak vystupovat, jakoby k komu se tenhle ten účet dostane, nebo prostě jakoby kdo ho vlastní a kdo za tím stojí. Našel tady prostě vždycky na WhatsApp, což jako už samo o sobě je taky taková jako pro mě je to takový red flag, protože jako na WhatsAppu se řeší všechny legální věci. Já jsem viděl třeba, když jsme byli v Amsterdamu, někde rok, dva dozadu, tak mi tam ukazoval týpek z Česka, že měl SMFku ve WhatsAppu, kde mu týpek normálně přiveze třeba nějaké jako nelegální látky. Víš co, a vypsal to tam celou nabídku, ceník a tak, že prostě přesto se řešíte nelegální věci. Pokud mimochodem nechcete, aby vaše komunikace byla nějakým způsobem dohledatelná nebo vystupovatelná, tak myslím si, že WhatsApp je k tomu taky hodně dobře přizpůsobený, k tomu, aby to bylo co nejvíc anonymní, protože tam jsou nějaký ty dočasný jako chaty a tak dále. Nevím, že se to používá na ty nelegální věci ve velkém poměrně. Takže tohle už je takový red flag. Já vím, že jako v zahraničí a celkově jako asi i v těch asijských státech to se bude používat víc, i jako třeba main komunikační zařízení pro to, aby se komunikovali se západním světem. I don't know, protože to mimochodem je to z Číny, tady ta chirurgická klinika, ale k tomu se ještě dostaneme. Prostě se dostává k nějakému člověku na WhatsAppu, vlastně tady nějaký doktor L, má tady Facebook profil, tam má doktora Liefenga, který asi, to by bylo nejdál, kam se dostal. Začal si s ním psát prostě, aby na tom WhatsAppu, aby zjistil víc informací. Potom jako si uvědomil, že to píše ze svého telefonního čísla, ze svojí profilovkou, že on to asi úplně nechce pro sebe, ale ukázal tam, našel prostě nějakou ženu asijského původu a vlastně poslal tam fotku, ten profilový obrázek, jakože to je jeho žena. Vlastně mu napsal poměrně velkou slovku, že vlastně vypadá dobře, že vypadá skvěle, ale nějaké věci by se daly zlepšit, jo? A vypsal tam konkrétně, co by se dalo zlepšit, co by si mysleli, že by mohli zlepšit a na čem by mohli zapracovat, aby zkrášlili její obličej. A potom k tomu napsal to, že by mohla vypadat na 5 až 8 let mladší, ale že očekávají, že výsledek té operace bude takovej, že jí omladí alespoň o 10 let. Což je poměrně zajímavý, ale píšou to takovým způsobem. Já jsem to tady nechtěl jako všechno rozebírat a říkat vám to do detailu a překládat vám to celý. Ale z těch slohovek šlo tak nějak poznat, nebo připadalo mi minimálně, že používají takový poměrně manipulativní techniky, což tam mimochodem říká i ten TUV. No, pokud se ptáte na cenu, tak to je nějaký 5100 dolarů. A já nevím, jestli jakoby je 5100 dolarů za celý ten chirurgický zákrok, anebo tady to vyzvednutí na letiště a tak dále, nebo jestli by to letenku si musel zaplatit sám a to vyzvednutí z toho letiště by bylo v ceně nebo ne, ale předpokládám, že ne. Pokud se ptáte, kolik stojí operace nějakých jako obliče, jo, máte tady jako samozřejmě toho víc, jo. 87 tisíc nejvíc, ale samozřejmě asi by tam bylo víc jako víc těch věcí dohromady. Takže dejme tomu, ale jakože v Česku je to prostě asi nějakým způsobem takhle jako nacenění, to jsem první stránka, která na mě vyskočila. Takže ano, takže v LA to stojí prostě okolo 8 tisíc, nějakých 7 až 15 tisíc dolarů, což je docela šílený. A jako tam to zlevnění je, ale jestli si chcete připlatit tady 2000 dolarů za chirurgický zákrok, který bude odvedený fakt správně a dobře. Ale prostě, pokud byste si tady měli zaplatit nějaké 2-3 tisíce dolarů za permanentní věc, na kterou se budete dívat do konce života, tak bych to asi udělal a zvážil bych to, než tady platit nějaký 5, nebo než tady ušetřit prostě nějaký 3 tisíce. Doktor Liefing, to je ten člověk, který by měl provádět tu operaci a tohle to by měl být on mimochodem. Jo, tady se vlastně ptal teda jakoby, kdo je doktor Lee, doktor Kim, jaký je mezi nimi rozdíl, jako nějaký jako obličový kontury. Tak tady od toho právě doktor Kim. Jo, pak tady našel ještě nějaký jako další jako TikTokový profil, jak prostě vypadá nějakým způsobem ty chirurgický zákroky, že se vás udělají právě takhle opět jako modelku, tyjo. Některý holky dost možná i chcou vypadat až takhle dokonale, což jestli právě tohle je ten konečný výsledek, který oni odvedli, který vypadá poměrně jako zajímavě a poměrně dobře, zrovna z tohohle profilu, který je jiný než ten doktor Kim. Prostě já si myslím, že holky měli byste zůstat tak, jak jste, vypadáte krásně. Všechny do jedné,
i muži, fréři, musíte získat ego, hitněte gym. Myslet negativně na základě toho, jak vypadáte, je prostě jako spoustu věcí neovlivníte. Samozřejmě váhu a tak jako asi můžete ovlivnit, takže právě proto jako stačí hitnout gym, že jo, nebo stačí jako v uvozovkách, samozřejmě tam nějakou musíte vydržet a dělat to správně. Což já jako normálně tady o tom bych neměl co říkat, jo, ale... Tady týpek píše o tom, že mu to připomíná o tom, jak Stephanie Su mluvil o tom, že jsou ghost doktoři, takový jako duchovní doktoři, nebo ne, že duchovní, ale doktoři duchové, že ti doktoři jsou jako taková celebrita toho daného chirurgického střediska, nebo daného nemocnice, jo. Jsou v různých rozhovorech, jsou na fotkách, asi se s nima promluvují i sociální sítě a tak dále a jsou v podstatě celebrita toho tý daný nemocnice a dost možná se právě dostávají i mezi jako širší publikum lidí a tak dále. Díky tomu oni získávají nový klienty, díky tomu oni získávají nový lidi, kteří se přijdou vyléčit prostě do nemocnice nebo právě pro nějaký ten chirurgický zákrok a tak dále. A že to funguje na základě toho, že oni si připlatí za to, že se o ně bude starat přímo Titan Stan jako člověk, že přímo bude, že to bude operovat třeba přímo on, domluví se to, baví se s ním a tak dále, zaplatí si za to i víc peněz, protože se baví s celebritou a právě jakoby v ten moment, kdy vy jste pod práškama a jste v nějakém umělém spánku, tak se tam vysvědčují ti doktoři a udělá to nějaký amatér prostě, jo, a na tom prostě oni očividně okrádají jako spoustu lidí a tak dále. Je to prostě tak nějak píše, že v Koreji to takhle funguje, že jasně plastický chirurgové, plastické chirurgické kliniky mají prostě svého main doktora, celebritu, který je v podstatě jakoby obličej tý daný kliniky a prostě si s ním můžete nějak zabukovat interview. Ono je děsí na tom jenom už o tom ghost doktorovi, tak to, že prakticky jako v zahraničí a řekl bych, že v těch asijských jako zemích to bude jako silně znát, i když my to nevidíme, protože oni tam mají většinou své platformy, ale tam, je, jako, tam jsou ty sociální sítě hodně rozšířený a o dost víc než u nás bych řekl, prostě na základě ovlivňování lidí a běžné společnosti. Právě proto oni vědí, jak fungují sociální sítě a jsou na to i společnosti, které na tady se zaměřují, abyste byli úspěšní, abyste se dostali mezi lidi. Co si o tom myslíte vy? Napište do komentářů, sledujte Instagram, skoro každý den stream na Twitchi, hrajeme převážně Valorant, možná tam bude do budoucna nějaké reakce, ale momentálně to prostě čulu u Valorantu nebo třeba Apex, tam možná do budoucna bude, nevím, prostě čulu, takže jestli vás to zajímá, tak doražte, zatím čus.